Pomalí, pomaličky padali. Mysleli jsme, že to prší, a to sluší vlčí srdce. Pomalí, pomaličky padali. Mysleli jsme, že to prší, a to sluší vlčí srdce. Pomalí, pomaličky padali. Že je víno fenoménem také naší doby, netřeba pochybovat. Na Vinohradské ulici v Mařaticích vrcholí slovácké slavnosti vína, které se hrdě hlásí k vinařským tradicím. Počátky staleté tradice vinohradnictví v Mařaticích nelze dohledat v historických pramenech. Ve 13. století patřila osada Mařetice cisterciáckému klášteru na Velehradě, který víno určitě potřeboval při křesťanské liturgii. Ve 14. století věnoval na Moravě velkou pozornost zakládání vinic moravský markrabě Karel IV., pozdější otec vlasti. V 15. a 16. století vinohrady patřily pouze vrchnosti, klášteru a bohatým měšťanům královského města Hradiště. Urbář z roku 1678 připomíná 945 měřic vinohradu, z kterýchž na větším díle páni měšťané z města Hradiště své vinohrady zakoupené mají a desátek ani zemního povinni nejsou. Těžké ztráty vinohradům způsobily vpády bočkajovců a taky 30letá válka. Za 100 let klesla výměra vinohradů na polovinu. Koncem 17. a hlavně 18. století dochází v Mařaticích k zakládání selských vinohradů a po změně horenské organizace v roce 1784 se v Malém šenkuje víno ze sklepů, věc do té doby bez zaplacení vinného grejcaru vrchností zakázaná. Další pohromou, nejen pro mařatické vinohrady, se stal révokaz. Tato mšice, původem z Ameriky, parazitovala na kořenech a místní druhy révy na ni nebyly přizpůsobeny. Na přelomu 19. a 20. století poničil vinohrady na celé Moravě. Z 45 hektarů vinohradů, které se nacházely v Mařatických vinohradních horách, zůstalo po této nákaze jen hektarů 17. Byla to také doba, kdy začal klesat zájem o víno díky rostoucí průmyslové výrobě levných kořalek a piva. I proto zaniklo mnoho vinohradů, hlavně selských, jejichž majitelé začali pěstovat obilniny a cukrovku. Intenzivně byly také vysazovány ovocné sady. Sušené ovoce, hlavně jablka a meruňky, se rozvážely po celém Rakousku-Uhersku a byly velice oblíbené pro svou výraznou chuť. Přestože se v roce 1920 začaly vysazovat první sazenice révy vinné, která byla odolná vůči révokazu, vinohradnictví v Mařaticích už spíše skomíralo. Mařatice, dříve samostatná obec, se staly 1. prosince 1948 nedílnou součástí Uherského Hradiště. Rozrůstající se město dnes olizuje paty vinohradních hor, do kterých se zájem o vinohradnictví a víno postupně vrací. Zakládají se nové vinice, vznikají nová malá moderní vinařství a opravují se opuštěné sklepy, do kterých se postupně vrací společenský život. S pěstováním vinné révy začaly všude na Slovácku vyrůstat vinné sklepy a búdy. Búdy ve vinohradech sloužily jako přístřešky pro vinohradnické nástroje, lisy i jako místo odpočinku a ochrany před deštěm. Až do začátku 20. století uvážliví vinohradníci, vážící si zkušenosti svých předků, přizpůsobovali své búdy a sklepy místnímu zažitému zvyku a osvědčené podobě při použití většinou místních dostupných stavebních materiálů. Respektování stavební tradice bylo nepsaným, ale pevným pravidlem. Až pod vlivem událostí a možností 20. století se vkus i jednota vinohradnických staveb bohužel značně proměnila. A to i tady v Mařaticích. Asi není třeba mít obavy o páteř dnešního vinařského dění a života Vinohradskou ulici. První sklepy tu byly budovány tak, že na základu zhrubozeného pískovce byla vystavena klenba spálených cihel. Búdy nad nimi, presshousy,
vystavili z nepálených cihel, kotovic a kryty byly doškem, později šindelem. Poslední sklep, krytý doškem, byl až do roku 1942 sklep stařička Štrauze, který byl starostou Mařatic. Víno se tušenkovalo i v časech, kdy hroznů nebylo. A vůbec nevadilo, že to byl jabčák a rybízák. Zlepšující se hospodářské poměry i vyšší úroda hroznů vedly v první polovině 18. století k přestavbám sklepů. Byly prostorné, vyznačovaly se rozsáhlou klenbou, jejich délka bývala od 8 do 30 metrů. Sklepy, které se dnes nachází ve svahu Mařatického žlebu, pochází z období pozdního baroka a klasicismu. Jejich nadsklepní, štítově orientované domky byly často přepichově upraveny a sloužily jako letní rekreační sídla bohatých hradištských občanů. Časem vytvořili areál, který byl za první republiky považován za nejkrásnější na moravském Slovácku. Od konce 19. století byla rázovitost místních sklepů uprostřed vinohradů a sadů i víno v nich uložené vyhledávána mnoha osobnostmi kulturního i politického života. Ze spisovatelů zde pobývali Alois Jirásek, Svatopluk Čech, Alois Mrštík, Rudolf Těsnohlídek, František Kožík a řada dalších. Malíř krojů a venkovského života Joška Uprka namaloval ve Štanclově sklepě nástěnný obraz s názvem Mladá láska jako pokus před prací v nové uherskohradišské radnici. Pobýval zde i Mikuláš Aleš, Josef Mánes, Stanislav Lolek, Antonín Slavíček. 13 let zde bydleli v nadsklepním domku starosty Uherského Hradiště Františka Beneše dva z trojice slavných malířských bratrů Alois a Josef Schneiderkovi, za kterými často dojížděl jejich dalmatský přítel Rajko Šubic, také malíř. V Mařatických vinohradech se rád zastavoval Rafael Kubelík, pravidelně tu pobýval Vítězslav Novák, Josef Suk a jeho kvarteto. V Braunově sklepě dokončil v roce 1833 Konradin Kreutzer svoji operu Noc v Granadě. Není možné vyčíst všechny slavné a významné osobnosti kulturního i veřejného života, které tu pobývaly. Jejich přítomnost svědčí o pohostinnosti i kráse tehdejších vinohradů. I tato skutečnost, neznámá z jiných vinařských obcí, činí Vinohradskou ulici v Mařaticích jedinečnou. Dnes jsou její sklepy hýčkanými nemovitostmi a jsou povětšinou dobře udržovány a opravovány. Některé z nich prošly citlivou rekonstrukcí pod dohledem památkové správy a je jen dobře, že je noví majitelé budou dále využívat k původním účelům. Proměna jednoho sklepa z poslední doby je až neuvěřitelná. Kolik jste tu vyzdili cihel? Můj odhad je 45 tisíc, ale to je odhad. Vinohradská ulice končí prakticky na rozhraní dvou dřívějších vinohradních hor, Prostřední a Soví. Dříve tady patřívaly vinohrady hlavně sedlákům z Mařatic. V Prostřední hoře se mnoho původních vinohradnických staveb nedochovalo. Většina byla stržena a na jejich místě vyrostly rekreační domky. Přesto se někteří majitelé snaží udržet atmosféru původní lidové architektury a v jedné stodole je tu ukryt jeden malý, či spíše velký historický poklad. Já jsem se sem přistěhovala v 59. roce a co vím, tak se v 50. leta ty jablka tam presovaly. Tento starý ples se už nepoužíval a měli jsme na presování už jiný. Presovat jablka sem jezdívali z celých Mařatic, protože ten pres byl velký a měli to brzy hotové. Tehdy hroznů moc nebylo a tak si jablka zpracovávali na jabčák na víno. Těma velkýma kamenama se ty jablka drtily a bylo to na ruční pohon na kliku, nebylo to na elektriku. A ze začátku to bylo dost těžké roztočit a až se to roztočilo, tak už to šlo líp, ale když bylo ještě dítě na zádech, tak to byla velká džina. Později jsme si pořídili mlýnek elektrický a tak bylo po dřině.
Rozměry tohoto bezmála 300 let starého lisu jsou úctyhodné. Vlastní rámová konstrukce je přibližně čtvercová s výškou 2,5 metru a byla tu zabudována jako součást stodoly, ve které se nachází. Horní klád lisu je 50 cm vysoký. Rozměr kádě, do které se dávaly pomleté hrozny k lisování, také svědčí o jejich zpracovávané množství. Má 170 na 120 cm. Příjemným zjištěním je fakt, že je lis, kromě své funkce, také plný ozdobných detailů. Možná i to vypovídá o vztahu předků k vinohradům, práci v nich a vínu, které dávali. Soví hora je posledním místem v Mařaticích, kde se dochovala poslední připomínka na zašlou slávu mařatických vinohradních hor. Některé vinohradnické budy pochází i z první poloviny 18. století. Na katastrální mapě z roku 1873 se jich dá napočítat 31. Dnes je jich posledních 10 a jsou vesměs v žalostném technickém stavu. K jejich návštěvě jsem radši pozval člověka věcí znalého. Nacházíme se v Mařatických vinohradech, které jsou z mnoha pohledů zajímavým sídelním útvarem. Největší zajímavost spočívá v tom, že snad v jediném vinohradnickém sídelním útvaru se bezprostředně potkávají dva světy, a to měšťanské vinohrady a sedlácké vinohrady, každý se svými typickými stavbami. Taková lokalita se u nás v republice jinde nevyskytuje. Typickou stavbou selských vinohradů, které se nacházely v Soví a Prostřední hoře, byly tyto budy. Architektura staveb městských a selských vinohradů se zásadně liší. Tyto budy v Soví hoře naplňují obecnou představu lidové architektury. Jejich konstrukce se liší od pozdně barokních a klasicistních staveb ve vinohradech měšťanských. Jde tady o techniku hliněných staveb. Původ této technologie je datován do třetí čtvrtiny 18. století, kdy se tato technologie začala uplatňovat v Evropě a postupně vytěsnila dřevěné stavby, protože dřeva byl nedostatek a bylo drahé. Technologie hliněných staveb se dá rozdělit na dva základní směry. Prvním je použití hliněných cihel, takzvaných kotovic. Tady v selských vinohradech byl použit druhý způsob zpracování hlíny, a to formou nabíjanic. Tyto stavby se realizovaly následujícím způsobem. Stavebník začínal tím, že vykopal základovou líhu a do ní poskládal kameny, aby stavba vůbec na něčem stála. Potom použili posuvné bednění, kterým obkroužili základ a do něj se po vrstvách 15 až 20 cm nabíjela hlína, která byla většinou smíchána s plevama nebo slámou. Ta se udusala tak, až se bednění dalo odmontovat a posunout výš, takže vznikal celý obvod stavby. Zajímavé je to, že v průběhu výstavby se neřešily otvory, které se až později do stavby vyřezávaly, myslím tím okna a dveře. Poté, co byl vystavěný obvod stavby, tak se udělal většinou velmi jednoduchý trámový strop, na který se postavil hambálkový krov. Původní krytinou střechy byl slámový došek, který měl v době vzniku bud hromadu výhod, zejména z pohledu odolnosti těchto staveb. Později byly došky nahrazeny šindelem a ještě později dostali budy sedlové střechy s pálenou taškou, která původní konstrukci staveb hodně ubližuje. S použitím nových tvarů střech a pálené tašky došlo k dramatickému zatížení obvodových zdí, které byly původně dimenzované na jinou zátěž. Statický tlak krytin se tak výrazně podepsal na poškození obvodového zdiva. A je to i o tom, že nové střechy nemají pořádné okapy, dochází k zatékání do základů a potom následně k těmto poruchám. Finální úprava obvodových stěn byla původně poněkud jiná, než dnes vidíme.
Stavby se dřív opatřovaly velmi jednoduchou hliněnou ručně nanášenou omítkou, která byla v zápěti opatřena vápenou ličkou. To všechno proto, že bylo u těchto staveb zapotřebí udržovat optimální vlhkostní režim. Budy tak dřív vypadaly jinak, než je dnes vidíme. V důsledku zániku technologie nabíjení došlo i k zapomenutí dnes již neznámé profese hliňáka. Byl to člověk, který směs hlíny a ostatních přísad namíchal a poté budu také postavil. Zajímavostí je, že při nabíjení hliněné směsi do bednění došlo až k 50% objemovému zhutnění materiálu. Výsledkem toho pak byla vysoká statická pevnost konstrukcí, srovnatelná s dnešními stavebními materiály. Konstrukce však nesměla navrhnout. Dřevěné stropy v budách byly z horní strany opatřeny vrstvou hlíny. Doškové střechy totiž často a rády hořely. Dnes žije Soví hora příměstským rekreačním životem. V roce 1994 tu manželé Syroví prováděli sídelně historický průzkum, jehož závěr navrhoval budy zařadit pod památkovou ochranu. Prozatím se nestalo nic a budy tak dál chátrají. Je jen otázkou času, dokdy tu bude přítomný řemeslný fortel předků a možnost potěšit se třeba ozdobnými detaily, které se dřív dělaly pomocí filcových tiskátek. Za vrchol řemeslného umu je možno považovat výrobu lisů a ve dvou budách tady lisy ještě jsou. Tak se pojďte podívat. Jejich výroba byla mistrovskou tesařskou prací vepsanou do dubového dřeva. K jejich výrobě bylo zapotřebí kompaktní husté dřevo a proto se používaly jen mimostředové hranoly z dubů, které měly aspoň 1 metr v průměru. Dřevo ze stromů, pokácených v únoru, prosychalo 3 až 4 roky. Majstrštykem byla 50-centimetrová šroubovice, která se vyřezávala 2 i více dnů. Lisy v Mařaticích pocházely možná od vlčnovských tesařských mistrů Šobáně a Mlínka. Tady se jejich výrobou nikdo nezabýval. Jednotlivé části lisu se přivážely rozebrané až k dostavěným budám, ve kterých se pak lis sestavil. Bohužel, kromě krásného řemesla a staleté svébytné lidové architektury, se dnes najdou v Soví hoře i artefakty z posledních 10 let. Přibyly tu také novostavby, inspirované původní lidovou architekturou. Aspoň o 1 starou vinohradní budu se její majitelka dobře stará. Když jsme tu budu koupili, bylo to v hrozném stavu. To se museli dělat vnitřní omítky, venkovní omítky, dlažba se tu musela dělat, všecko, tady zůstaly akorát stropy. Však pojďte se podívat vedle, ta je taky, to byl přesně takový zbor, jak tady bylo. V té budě byl akorát dobrý ten strop, jinak to vypadalo přesně tak, jak tady. Ten majitel, co to měl, tak on sem došel 2x do roka akorát posed strávu a toť vše, pak zemřel. No tak to ta dcera se chvilku o to starala, ale nic jako s tím nedělali. 21. století génius locí Soví hory hodně naředilo. Velmi stručným zápisem v kronice tohoto místa jsou dveře jedné budy z roku 1833. Do štípaných dubových desek tehdejší kované hřebíky prošly. Ty nové sem jaksi nepatří.